námi? Vozíte s námi do Bosny? Jo, říká, vášem. Pojedete s námi do Bosny? Ne, pálej, jdemo. No. A pojď. Čau. Nazdar. Právě něco kolem 11. hodiny. Vyrážíme na stop. A nemáme jenom turistů. Přímo do Sarajeva. Jedno musím dát dopředu. To jsou prázdné tam. To bude bomba. Can we? Normální kráva. Nebo zela. Normální kráva. Kokot? Onogos. Onogos? Ah, to je kurederin. 2 kila v kufru. Nemůže mě nic zastavit. Všechno je. Let's go. Ahoj krámo. Čau krámo, je si dobro. Dobro krámo. Právě 14:20. Nacházíme se na tomhle místě. Není tady moc doprava, ale bude to fajn. Kvala lepa. A valíme do Sarajeva. Sarajevo. Daj si piče. Právě něco kolem asi 4 hodin nebo možná i 5. Nacházím se v bosenském dopravním prostředku. Tamhle mám svůj kámošku, tam je paní babka. A tu mám kámošku, jmenuje se Martin. Chceš hovado prostě. Ano, mám hlad. Proto jsem hladný. Mám hlad taky jako dravý. Tvoj balonek! Nosí ta děca. Pálec, čau. Bravo, čau. Právě odbyla 7 hodina raní. Mám kocovinu jak piča. Tohle je Sarajevo. Je tady dost mešita hrobů. Tohle jsem našel popelnice. A začíná další krásný den. Ahoj. Vím. A to je ono. Vlastně jsi můj pesa. Je? No jo, to je můj pesa. Chvíli, či to zabilo. Právě tankuju první palivo dnešního dne. Sarajevo. Právě opouštíme Sarajevo. A na konci tohohle tunelu by měl být podle mapy Bělehrad, teleshoppingu. Díky vám, jsem vám rád, díky vám, že se zastavit. Pivo je málo. A jaké máte pivo? Sarajevsko. A co tam chcete dělat? Počkej, nenadaří to. Čau, nenadaří.